Taci. La stai curva. Dieke. Tady si natočil pozíčku skříň. To je sklep. Tak to nějak začínalo. To je první patro. To je druhý patro. Toaletní papír by si mu chtěl srát. Půda. Střecha, vole. A co komín? Tady ještě nějaká trubka s konvicou. Komín to nepotřebuje. To bude asi krm, ne? No, tak pojď ten talíř vyhodit. Maro! Proč bych to dělal? Taky svatoušek teďka, vole, dělej ty to. Akorát, jak se jíte, jak se nás jí talíře. Tak řekaj, jak chcete dřív. Tady byla pesnivá krupica, tak to vyhoď. Tady ten vyhoď. Ježíš, Maro, ty jsi taková píče. Jak daleko? Kolik jardů, hoši? Poslední hodina toho, vole, talíře. Tak jde to, hoši. Frisbee, vole. Šuměš, běž to tam chytat. Ale píšu, dělá, ať se mě najdají, kadí mrdí, vole. Ty pičo, to je kokoj, vole. Dej, zavři to. Ježíš, já to znamenám, taky zavři trošku poleště, trněji. To jsi jak piča, vole. Šumla, otevři si to trochu. A se mě najdají, kadí mrdí, vole. Maru, udělej ten závěs, bo jak piča si. Čumí furt do té kamery, vole. Žiju jak tak píč. Ty fotek už. To píjde, tak to. Čumí, jak tohle to řekne, ne? Dar. Ježišmarja, ty.